Utkání AZ Havířov proti Valašskému Meziříčí, které domácí zvládli v poměru 8-2. Vítáme na rozhovoru pana Lukáše Proška, trenéra hostí. Pane trenére, na co jste hráče před cestou do Havířova nejvíce připravoval? Tak před zápasem jsem chtěl, ať tady jedeme uhrát výsledek. Záměrně jsem neříkal, pojďme se pro body, protože samozřejmě známe sílu Havířova, ale chtěli jsme tady uhrát dobrý výsledek. Myslím si, že 35 minut jsme se parádně drželi. 2-1 to bylo, ještě 5 minut před koncem druhé třetiny, bohužel. Pak si myslím, že byl klíčový okamžik zápasu, že nám dali 3 rychlé góly a pak samozřejmě už bylo sebevědomí na havířovské straně a v tom laufu, co mají celý rok, tak už se to těžko zastavovalo, ale musím smeknout před mým týmem, protože v pondělí jsme trénovali ve 12 lidech. Dneska před zápasem zaznám, těsně před zápasem s Horečkama lehli, takže my jsme tady opravdu už po několikáté zápas za sebou byli v takové kombinované sestavě, ale kluci věděli, kam jedou a bojovali, ale bohužel to nestačilo na tu sílu, co Havířov má letos. Měl jsem z hlediště takový pocit, že za stavu 1-0 pro vás, byli domáci trošku nervózní, Kotouči odskakovali, vy jste se několikrát dostali do přetíslení, nebyl jste zaskočen, že s Havířovem hrajete vyrovnanou partii? Tak, díval jsem se na zápasy předtím, vím, že Havířov celkově se tak pomaličku teďka rozjíždí, že technika tady hrála, myslím, 1-1 do půlky zápasu, nevím, jestli tam je to sebevědomí až moc, že si pak věří, že to otočí, že to není úplně koncentrace od začátku zápasu. To jsem taky v kabině říkal, že je potřeba dobře začít, protože vím ty začátky Havířova, jaký jsou. Dobře jsme začali, protáhli jsme to až skoro do konce druhé třetiny, když jsme byli na bodech, ale pak se ukázala síla a ta hlava. Tady jde vidět, jak v hokeji funguje hlava, že prostě ti kluci, 3/4 týmu Havířova znám a jak trénujete ráno a máte profi podmínky, tak ta hlava je úplně jinak nastavená a jde to vidět. Mluvíte o hlavě, mluvíte o nějaké psychické pohodě, ale zeptám se, jak těžké v Havířově hrát třetí třetinu proti domácím, kteří přece jenom asi i tu letní přípravu měli jinou. Zdálo se mi, že vaši hráči už toho ve třetí části mají dost. No, tak jenom se můžu vrátit tomu, že jsme teďka zdecimovaní hodně už nějaký pátek a vypadalo by to jinak, kdybychom přijeli na 4 kompletní liney a asi bychom drželi krok díl, ale máte pravdu, že prostě těžko už motivovat ty kluky ve třetí třetině, už tahali nohy a taky jsem jim řekl v kabině, že prostě máme to za sebou a teď máme před sebou 10 týmů, s kterýma můžeme bodovat, jo. Takže odbili jsme si Havířov a teďka prostě pojedeme zápas po zápasu, protože teďka už zase budeme mít proti sobě týmy, s kterýma se dá uhrát nějaký bod a dá se s nima vyhrát. Tak já vám děkuju a co dobré, díky.